Na šestém místě to jsou Norky. Dora Bergerová, ano. To je pravda, ta tam byla pořád lépe. A až na šestou pozici. Ale to také není slovenská kombinéza, to budou Švédky. Tohle jsou Švédky. Takže kam se tam propadla Halinárová, kterou mám pocit, že jsme ještě viděli, že odstřílela a odjížděla. Ale možná se pletu. Tak Slovenky tedy dál. No a teď už budeme napjatě čekat, kde se vlastně objeví v cíli česká štafeta. No a doufejme, že se nestala někde nějaká naprostá katastrofa a že tedy opravdu dojede. Protože po tom dobrém začátku od Veroniky Vítkové, ale i celkem dobrém výkonu od Gabriely Soukalové, tak to pořád vypadalo hodně slibně. Ale ten vítr na té střelnici dokázal zamotat průběh závodu pro všechny štafety. No vlastně a Ukrajinky ještě už slaví i to stříbro. Tak určitě, tam bylo vidět na děvčatech, jako tam bylo vidět, jakmile Magda předjela Chvostenkovou, tak to bylo takové zklamání samozřejmě, ale pak si uvědomili vlastně, co dokázali, to druhé místo je pro ně také super. Tak tady na osmém místě nakonec slovenská štafeta se ztrátou 4 minut a 13 sekund. Ale i to je dobrý výsledek. A Rusky, no podívejte se, nakonec deváté. Tak když si uvědomíme, že je to posun o 10 příček kupředu oproti třetí střelbě, tak je to docela dobrý výsledek. Zajcevová možná předvedla jeden z nejlepších individuálních výkonů, ale nic lepšího už z toho nebude. Tak. Tady na Polky. Ano, to jsou Polky, ty také měli takový závod nahoru dolů. Velku byli až úplně na konci, pak se přece jenom vytahli ještě před koncem prvního úseku do té poloviny. Ani tam není česká kombinéza, ale Britky teprve míří na střelnici a tam budou zastavené. Tak ty rozestupy jsou nakonec hodně veliké. Finsko. Mäkkäräinenová dojíždí. A tam vzadu, že by to byla česká kombinéza. Takže 12. místo. Shodné jako startovní číslo. Ano. Ano. Tak. Myslím, že nakonec můžeme pochválit. Protože v tom dnešním závodu to mohlo dopadnout ledajak. I špatně, i dobře. Nakonec to dopadlo podle očekávání kousíček za Finkami, nedaleko za Ruskami a 12. příčka. Zdenka Vejnarová se loučí s tímto šampionátem. Jednou jedinkrát jsme ji viděli dnes na trati. Dále se startovním číslem 13 Bulharsko, to je Desislava Stojanovová. A 19. to by měly mít Američanky. Ano, Hayley Johnsonová. Tak také se nám potvrdilo, asi jak jsme na začátku říkali, pořadí národů v zisku medailí. Jestliže Němky vyhrají, tak se posunou na první místo. A je zrovna to tak? Jsem to chtěl říct, zrovna jsem to chtěl říct, že se změnilo pořadí národů. Před tímto závodem byli na prvním místě biatlonisté, především biatlonisté, zásluhou mužů Norska, se 4 zlatými, 1 stříbrnou a 3 bronzovými, ale teď už Německo 4 zlaté, 3 stříbrné, ale je třeba dodat, že z těch 7 medailí celkem vybojovala Magdalena Neunerová 5. Skvělá bilance. A stala se také nejúspěšnější účastnicí, i ona si polepšila, protože přeskočila Tarjeje Bého, zatím nejúspěšnějšího. Německo zlaté i se 2 trestnými koly a 13 dobíjeními před Ukrajinou, která měla nejlepší střelbu. 4 kola. Česká štafeta nakonec 4 trestná kola, nevíme, jak si je české závodnice rozložily, ale
Ani tak nemůžeme úplně říct, jestli máme kritizovat nebo nemáme kritizovat tu střelu, protože vůbec netušíme, jestli ta trestná kola byla důsledkem podmínek na střelnici anebo chyby ve střelkyni. Tam určitě to byly ty podmínky na střelnici rozložit. Víme, že Gaba Soukalová šla na dvě trestná kola ve stoje. Pak už nevíme, protože poslední, co jsme viděli, byla Bára Tomešová, když přijela na stojáka. Měla to tam také problematické s tím větrem. Je škoda, že prostě ty počítače vypověděli službu a nedokázali jsme vám vlastně říct přesně, jak se to odvíjelo. Možná vítr někde odfoukl nějaký kabel a spojení bylo rovněž přerušeno. Takže máme za sebou poslední závod. Pravděpodobně nás ještě čeká pohled na pořadí národů ve štafetách ve světovém poháru, ale my už se budeme pomalu loučit s jedním krátkým hodnocením celého českého vystoupení na mistrovství světa nejenom žen, ale i mužů. Tak určitě Michal Schlesinger, 8., 12. místo a ještě jedno 12. místo, to byly výsledky. Byly to dobré výsledky. Byly samozřejmě to výborné výsledky. To výborné si výsledky. Musíme uvědomit, že se Michal Schlesinger polepšil ve světovém poháru. Určitě, určitě. Vlastně Michal skočil do první desítky. Jsou to skvělé výsledky. Samozřejmě, že jsme byli namlsaný toho, jak se mu dařilo v Americe, kde vlastně mu několikrát cinkali medaile, nebo prostě zajel velice dobře. Ale 8. a 12. místa, je to super. Potom samozřejmě obrovské překvapení Veronika Vítková, 8. místo v individuálu, kde střílela pouze dvě trestné minuty. Nádherný výsledek a také nám to Veronika potvrdila ten vzestup formy i v rozjezdu dnešních štafet, kde jela skvěle, předávala na 4. místě. Určitě pochválit i Gabrielu Soukalovou, která 22. 25. místo. Byl to z české strany vydařený šampionát. Možná jsme byli trošku namlsáni některými těmi i předchozími šampionáty nebo světovými poháry. Trošku nám tam chybí něco třeba do první pětky, jeden závod. Bylo by to už úplně perfektní. Třeba se to povede ve finále světového poháru v norském Oslo. Ten bude následovat a Česká televize bude opět u toho, ale s Chantimansijskem a s mistrovstvím světa už se loučíme. Takže naschledanou a děkujeme za pozornost. Naschledanou, pěkný den.